vím, tohle video jste neočekávali, já jsem ho taky neočekávala. No, aspoň ne dřív, než vyjde Geekamp video z minulého roku. Pardon. Já jsem vám ho sice slíbila dřív, než budou letní prázdniny, ale my jsme se stěhovali. To prostě nešlo. No a já zítra odjíždím na tábor. Nemám ani vyklizené věci ze stěhování, protože nemám skříně. K tomu se ještě balím a zítra teda odjíždím na tábor. Jak to stihnu? Nevím. Dozvíte se v tomhle videu. Já jdu na balení. Zatím ahoj. Tak jo lidi, zvládla jsem to. Jsem na táboře. Balila jsem až do 3 hodin ráno. Ale mám to tady. Cesta byla hodně dlouhá, jeli jsme skoro přes půl Prahy. Ale jsme tady, mám vybaleno, ještě tu nikdo není, jsem tady sama na pokoji. Podle postelí by tady mělo být 5 holek. Nebo, no, holek. Oni na táborách nedávají kluky s holkama. To by dopadlo blbě. No, nicméně, mám teda vybaleno, ukážu vám room tour. Vejdete těmahle dveřma, tady máte postel s nočním stolkem. Na druhé straně to samé, kromě stolku, tam je postel jenom. Skříň. Postel. Okno. A postel. To je moje. Ve skříni mám zatím jenom tohle, to jsou kreslící potřeby. Boty. A pak mám na nočním stolku knížky, láhev, ubrousky. Bylo to tu špinavý, tak jsem si to utřela. Na posteli jsem našla i mrtvého brouka. Krása. A pak tu má bytlík, protože tu odpadkový koš nikde není. Tak tam mám zatím ty kapesníky, kterýma jsem to utírala. Tady mám baťoch, aby to zakryl ty odpadky, ať to je tady hezký aspoň trochu. No a tady mám kufr, tam mám oblečení. Oblečení si nebudu dávat do skříně, toho si nechám v kufru. Ale kufr se mi nevejde pod postel, tak nevím, kam ho dám. A tady mám tašku s dekou a s polštářem. Musím si ještě nějak upravit tu postel na spaní. No ale to je zatím vše. Stihla jsem se zbalit a teď jenom uvidíte průběh tábora, jak to tady funguje a tak. Vyjedu vám ještě stránky toho tábora, jestli vás to zaujme a zatím ahoj. Budova, kde jsme bydleli, hlavní hala, chodba rozdělující všechny patra, přízemní patro, kde jsme bydleli, jídelna, koupelny v přízemním patře, sprchy v přízemním patře, venkovní bazén. Zase já. No tak už je večer. Spolubydlíci už dávno dorazili, mají vybaleno. Jsme na pokoji 4, ale jsou tu postele pro 5 lidí, ale jsme tady 4. Měli jsme večeři a pak nástup. Při nástupu jsme si řekli pravidla táboru a pak jsme si prošli kemp, tábor prostě. A teď máme volno a ve 22:00 je večerka a pak máme spaní. To je vše. No a my se uvidíme zase zítra. Tak ahoj. Tak jo, je ráno. Měla jsem snídani, stávala jsem v 7:00. Snídaně byla od 8:00 až do 9:00, ještě probíhá. A zapomněla jsem vám včera říct, jak vlastně chodíme na obědy. Na večeři a na snídaně a na svačiny. Na
hlavní jídla máme ne na snídani, ale na hlavní jako jídla, oběd a večeře. Máme tyhle ty kódy. To dostaneme hned, jak přijedeme. A tam si vždycky pípneme a ona nám to ukáže, jestli máme 1, 2. Před tím táborem jste si mohli na nějaké stránce, co vám poslali, objednat jídla. Já jsem to však nevěděla a nemám objednaný jídla. Nebo jako mám, ale nevím, co mě čeká, že je takové překvapení. No a tak se vám chtěla říct, že máme na tomhle táboře tyhle kódy a že by bylo prima, jestli chcete vědět, co vám chystají na jídlo, tak se kouknout na tu stránku a objednat si, než bude pozdě, jako jsem to nestihla já. Tak jo, a já se vám ozvu, až začne nějaký program. První den, první aktivity, první úkoly a dneska ráno jsme měli akci, kde jsme kreslili do 15 minut nějaký obrázek, měli jsme ho i vymyslet, dostali jsme zadání třeba nakreslit něco hranatého, kulatého, co roste v přírodě a tak. My jsme to měli vymyslet a pak jsme to nakreslili. No a to jsme dělali až do oběda. Měli jsme oběd, teď je odpolední klid a já se vám ozvu, až bude další program, nějaké zadání, nebo až po programu uvidím. Tak zatím ahoj. Další den, další aktivity, zase znovu. Ale ještě vám řeknu, co jsme dělali včera po odpoledním klidu. Měli jsme nástup, tam jsme si řekli, že tábor robotiky má dneska takovou akci, kde můžou i ostatní tábory. A to je souboj robotů, něco jako sumo, ale s robotama. No, tak jsme tam byli, ale ještě předtím jsme připravovali jídelnu na diskotéku. Po robotích zápasech jsme se vydali na diskotéku. Moc rušno tam nebylo, ale byli jsme tam až do večera. No a pak jsme se chystali jenom ke spaní a pak jsme šli spát. A další den a další aktivity. Jsme tady zas. Ráno byla normálně snídaně, pak jsme si dělali svoje plátna. Stavěli jsme si rám, dávali jsme si tam to plátno na ty rámy. No a pak jsme si sedli do přírody a kreslili jsme z dálky kopec. Měli jsme to kreslit velkým štětcem, neměli jsme kreslit žádný detaily, jenom jako ty hlavní věci, co tam vidíme. No a dopadlo to nějak takhle, vám to ukážu, teď to tady někde vyjede. No a pak byl oběd. No a teď je odpolední klid. A já se vám zase ozvu, až budeme po nějaké akci, nebo bude nějaká akce. Tak zatím ahoj. Co jsme vlastně dělali po odpoledním klidu? No, sešli jsme se a na plátna, co jsme vyráběli, jsme šli do přírody kreslit krajinu. Trvalo to 3 hodiny, což ani nevím, že to trvalo tak dlouho a většina lidí to ještě nemá nakreslených. No ale kreslili jsme, pak jsme přišli, byla večeře a pak jsme měli program, kde se tetovalo s takovou hmotou, která zaschne a potom se smije a máte tam to tetování a potom se to časem omyje. Myslím, že to trvá týden, než se to smije. No a teď máme večerní klid a ve 22:00 je večerka a ve 22:30 je úplné ticho, musí být. No a teď si budu asi číst, kreslit, připravím se na večer. No tak jo. Další den. Dneska ráno jsme se probudili, měli jsme zase snídani, no a potom jsme šli kreslit krajinu na to místo, kde jsme ji naposledy kreslili. No a pak jsme se vrátili na oběd, měli jsme polední klid, tam jsem si četla a potom jsme batikovali. Moje první batikování dopadlo takhle.
No a potom jsme se připravovali na maškarní, co je teď, právě probíhá a tak. Nemám nic na sebe, protože jsem se dnes účastnila, ale byla jsem tam, chvíli jsem tancovala. No a to je zatím vše. Začala celotáborová hra dneska. No a to znamená tedy na tomhle táboře, že každý vedoucí z různých těch oddílů táborových, jako robotika, fotografování, hudební a tak, a náš kreslící, je tady mnohem víc, ale prostě tak si vedoucí nachystají různý úkoly. Vy za nima jdete, oni vám ho řeknou, vy ho splníte a dostanete odznáček. Na konci tábora, jestli máte všechny, tak vyhrajete něco. Ale to se ještě neví co, tak uvidíte v tomhle videu. Tak zatím ahoj a zítra zase. Ahoj, protože jsem měla problémy s úložištěm, vám zbytek tábora takhle dopovím. Ráno jsme šli kreslit krajinu. Při odpoledním klidu jsem plnila úkoly z celotáborovky, pak jsme vyráběli odznáčky a večer měl hudební tábor koncert. Další den se ráno konaly trhy. Tam jsme mohli prodávat různé věci či služby. Po obědě jsme vyráběli koláže a kresby reagující na světlo. A večer byla dražba o služby vedoucích, které nabízely za peníze, co jsme si vydělali během našich služeb a prodeje věcí. A na úplný konec tohoto dne z táboru kreslení každý řekl jednu větu, která navazovala na tu předchozí a společně jsme vytvořili příběh. Další den ráno jsme pracovali s tím příběhem, co jsme vymysleli včera večer. Každý si vytáhl náhodnou větu, která včera zazněla a z té věty měl vytvořit obrázek, který pasoval přesně na tu větu. Po obědě a odpoledním klidu jsme vyrazili do lesa, kde byl náš úkol vytvořit nějaké umění z přírodního materiálu, co jsme našli v lese. Večer se konala přednáška o abstraktním umění a nakonec jsme měli načrtnout buď nějakou věc či okolí, se kterým bychom zítra pracovali. Další den jsme pracovali na abstraktní malbě na sololit. Večer měl robotický tábor takovou soutěž. Dneska se také vyhlásil jeden z úkolů z celotáborové hry. Dostali jsme ráno malou čokoládičku, kterou jsme měli povyměňovat za různé věci. Poslední věc, co nám zbyla, jsme měli ukázat na konci dne a za to jsme měli být ohodnoceni. Moje poslední věc byla palička na buben. A poslední den tábora jsme měli celý den na dodělání obrazů, které jsme vystavili večer na výstavě. U toho hrál i hudební tábor a nakonec se promítaly filmy z filmového tábora. Další den ráno jsme odjížděli. Tábor byl skvělý. Škoda jen, že jsme se přestěhovali na Moravu, protože tábor je blíž Praze než Moravě. A když ta cesta trvá okolo 5 hodin tam a zpátky a v autě, tak se to dost prodraží na benzínu. V dnešní době rozhodně. Příští rok nejspíš nebudu moc jet. Ale chtěla jsem vám ukázat tenhle senzační tábor. Mají tam i jiné věci než jenom kreslení. Rozhodně se koukněte na jejich stránky, ukazovala jsem vám je tady ve videu a možná vás tam něco zaujme. A nicméně, já se s váma loučím, dejte like, odběr, jestli se vám video líbilo a ahoj.